Tak. Oč se jedná? Mám zapnutý klíčky normálně na jedna. Vezmu ruku, vypnu klíčky. A takhle to bude hrát, dokud se baterka nevybije. A nebo dokud. On pak zasne ten displej, ale stejně to občas. No někdy zasne displej, někdy ne. Co to se kraje? Jak se pozná britské auto? Teď vypnul displej. Ale furt to hraje, jo, přesně to jsem myslel. A aby to přestalo, tak musím zmáčknout on. Pak to zapípá, že se to vyplo normálně. Kdybyste někdo věděl, co to je, help.